Mohla vojpa, to tak je to dobrý, jo. Můžu taky ty útoky bez rozmyslu, jo. Pěkný. Pěkný. Ale, a fakt, ty brďo. Uf. Ty jo, pěkný Mauro to viděl. Zaspali, že? Pěkně levá, pěkně šel. Krásně před hráčem, levá. Dneska takový začátek, že to je přesně nějaká. Nedávej jim ty balóny, pojď do střelby. Aťa, rozběhni se. Kubo, už konečně, Radku teda, rozehraj to. A vy jsi stoupil do toho rou. Kubo, dávej jim mezi 1 a 2, a jenom to půl. Nedostanu, musím dostat. Pěkný. Dobré. Švejda. Proti míči. Hoď, hej! Hej, já vzdešu! Škoda. Výborně. Radku, odnoste se! Na svoje, sobě pojďte! To zbrzdili nějak. Pěkně. Učila pozor, jo? Pojď, levá! Pojď, Kubo, zaberte! Pojďte! Kudák, je to na tebe. Přečtou ty signály, to je jasný, že? Perfekt! Tak si běž rádi. Jenku, dobrý. No, jenom to říkaj, Kubíku. Pojďme ten balón do toho středu, zaberte do předu. Řekni Radkovi, ať ještě od 3 metry dál před sebou. A ty rychlý nohy. Jednu chytu, že? Mauro, předtím, prvním tom. Pojď! Kombinovali. Radku, hraj! Hrajte! Pojď! Pěkný blok. Křídlo to je... Radio, do čem to je? Ty si dribnej,
Ale ten oblok. Víš, blíž k němu, víš, do klíčky, do kontaktu. Dobrá, dobrá, dobrá. Venku, půjči do tě. Paťáci, dá. Rozbíjí to tomu toku. No. Dále, to je furt to stejný. Pozor. Pěkně. Pěkně zabránil, že? Dan. Pěkně. Kubo, jak si to dostane do toho, hodně a vystřel, rychlej se mu. Pojď, pojď, zabrání. Jednička zleva. Viděli jste to? Jo. Dobře, dobře, vypředně, pojď! Drivní síry, jdeš tam! Odvykaj, zvykaj, zvykaj! A zvykni, hleba ty rozkrvi! A vás! Hezký! Ten vyšel teda. Zaspali na obraně ty varu, jo? Máme střelce záky, jenom pojďte hrát. Super Kubo, perfektně. Žádné výsledky. Bíla dvojka, Petr, jo? Pozor na to. Perfektní, dobrý. Dobře. Pojď Kubiku, nepřestávej hrát. Výborně, jenom to posuneme. Tamonek. Hezky. Rádio, Rádio, přinapujku, Kubo, na křídlo. Počkej, on je David Čech, levá. Ty brdě, já jsem objevil Ameriku. Ty levá, David Čech. Zakončím, Derek, za tebe. Jo, kdyby tam meště do kříže. Ale tendence je praště, co si to zavří. Pojďme, rychlej. To je 8 minuta. Venku, rychlej. Zase to není nikdo, ta obrana je úplně... Je tam, ne? Půlkou jenom, nebyl celý, že? Jo? Křídlo jim zatápí, ty varo. Pojď tam, Paťo! Pojď, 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 pojď! Pojď, Rádio, vypičky! Jsi už blízko, Paťo, jsi strašně blízko, no? Rádio, nebo se to pustí! Já jsem řekl, že to mají dělat na kříž, oni to nedělají. Tam, že to jste do toho něco. To byl takový dobrý, takový jak pomásl. Možná čekají moc bytečně na tom středu, ne? Nezdá se ti? Tak raz. Co v té? Už se nemáš čo volat, to dáme za sebe patná. Pozor na to, to je Kubo. Pojď, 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 pojď